Přátelé, ahoj všichni. Pokračujeme tréninkovými videi věnovanými počítači Cris CP/M. Dovolte mi připomenout, že počítač Cris CP/M je radioamatérský počítač, 8bitový počítač postavený na moderní elementové základně. To znamená, že toto je počítač. Nejedná se o retro, jde o zcela nezávislý počítač, na kterém však lze spustit mnoho programů ze známých starověkých počítačů. Pouze hypické komponenty, počítač je podrobně popsán v rádiovém magazínu, existuje stránka technické podpory a několik komunit, kde vám vždy pomohou. V tomto videu si povíme o ROM čipu, který je na obrázku zvýrazněn zelenou skvrnou. V příběhu o tom, jak používat systémový panel, se blok OPZO ukázal být trochu rozmazaný, takže jsme tady, abychom to dohnali a zkusme přijít na to, jaký nápad to byl, Když byl tento čip ROM přidán, čip ROM visí na obecné sběrnici SPI počítače a má velikost 128 KB. Pojďme si tedy říci, k čemu slouží a jak s ním správně pracovat. Náš počítač běží. Aby to bylo lépe vidět, dnes byla klávesnice umístěna samostatně. Aby bylo jasné, na co tlačíme. Obrázek vlevo není emulátor, je to speciální karta pro zachycení videa, která zobrazuje živý obraz, které počítač vyrábí. Takže začneme. K čemu je potřeba ROM čip? Magazín uvedl, že je potřeba pracovat hlavně se dvěma uživatelskými relacemi, ale ve skutečnosti je situace zde o něco zajímavější. Spustíme počítač, vybereme určitý obraz operačního systému. Zde obdržíme určitou sadu příkazů, něco spustíme, dostaneme se tam. Naše vývojové prostředí. Kdykoliv máme možnost vstoupit do systémové konzole, vybrat sekci ROM EPROM a dáme příkaz a to znamená, že zapíšeme naši RAM v ROM do spodu 64 KB. Dva zde zobrazené bloky, 1 a 2, představují spodních a horních 64 KB ROM. Nyní zjišťujeme, že to potřebujeme. Restartujeme počítač. Připomínáme, že Ctrl-Alt-Shift-Escape funguje jako příkaz pro restart. Tady. A teď vidíte, že můžeme, nabízí nám bootování z EPROM, z bloku 1 nebo 2. Vybrat. Nabootujeme z EPROM a okamžitě se ocitneme v naší uložené uživatelské relaci. V souladu s tím pracujete, ukládáte, odcházíte, nějaký analog režimu spánku na počítači. V klidu vypnuli proud, znovu zapnuli a vrátili se. Toto je první možnost, jak jej použít. Tuto možnost lze trochu rozšířit. Jak se to stane? A pojďme si to celé projít znovu. Restartujeme počítač, zavedeme z obrazu operačního systému. Pojďme si to uložit. A uložili jsme to v bloku 1. D. Zachránili jsme. K čemu to je? Existuje magická kombinace kláves Ctrl-Alt. Ocitáme se v první uživatelské relaci.
editor a otevřete nějaký soubor. Zde máme náš pracovní soubor. Nyní přejdeme do druhé uživatelské relace. Jdeme na disk, kde máme kompilátor. Kompilátor je zde. Podle toho nyní můžeme tento program zkompilovat. Náš program je sestaven. Zkusme to spustit. Tady to máme. Stiskněte Ctrl-Alt-F. Vraťme se. Nyní můžeme. Opravte náš kód, uložte výsledek, vraťte se do druhé relace, kde máme kompilátor, a opakujte to samé. Titulky vytvořil Dima Zok. Vidíme náš výsledek. Je to velmi pohodlné z hlediska vývoje, protože současně existují dvě uživatelské relace. Máte vlastně kompletní vývojové prostředí. Máte editor a samotný kompilátor práci značně urychluje. Tak tohle je první plus. Za druhé, proč byl potřeba další mikroobvod? A co je na ní ještě zajímavého? Chrysův počítač má schopnost jej postavit bez blockchainu. To znamená, že ve skutečnosti máme minimální efektivní konfiguraci počítače. Centrální procesor a paměťový čip. Poté, když se počítač spustí, začne se dotazovat na. Prozkoumejte všechna naše zařízení a podívejte se, co bylo nalezeno a co nebylo nalezeno. To se odráží na jeho domovské obrazovce. Nejprve zkontroluje paměť. Poté zkontroluje, jakou verzi našeho počítače je, a poté zkontroluje, zda existuje řadič periferního zařízení. Ovládání periferních zařízení, funguje přesto naše klávesnice, přesto funguje výstup na obrazovku, funguje přesto myš, funguje GPIO, visí na něm port. Pokud najednou nemáme tento ovladač a nemáme ani SD kartu, SD-карточка тоже у нас не находится, то компьютер автоматически загружается у нас z bloku a naší ROM a spustí program, pomocí kterého нашей ПЗУшки и запускает в работу ту программу, с которой zpracování stisku kláves se provádí trochu jinak. V případě, že čekáme na stisk klávesy, ale nemáme ovladač periferního zařízení, chová se počítač trochu jinak. Vrací virtuální kliknutí s neexistujícím kódem a program to dokáže zpracovat. Proto můžete program vyvíjet na normálním počítači, poté připojte rozšiřující jednotku, která již obsahuje VGA, vše, kartu, k počítači, který sestavené v minimální funkční konfiguraci, nahrajte tam informace v čip ROM, no, samozřejmě, předpokládá se, že je tam nainstalován,
všijeme do něj informace a poté, když jej zapnete, automaticky spustí program a pracuje s ním. Toto je první blok. Druhý blok, který máme, je podle návrhu se používá tak, aby k němu měl klientský program přístup. Je to velmi jednoduché. Jen pár závěrů. Malý program již byl vytvořen, pojďme na to. Každý, kdo četl popis počítače, si pamatuje, že existují speciální datové bloky, s nimiž je práce založena na stejném principu. Nejprve přejdeme na adresní port, což je zde FC. Do tohoto datového bloku zapíšeme adresu. Zapisujeme nebo čteme sekvenčně, nezáleží na tom, zda port zapisujeme nebo čteme, ukazatel se pokaždé posune o jednu. V souladu s tím je blok FC zodpovědný za práci s externími zařízeními SPI. A my tam postupně zapíšeme kód zařízení. Zeroc je kód ROM, pak speciální nastavení pro přístupovou rychlost. Ve výchozím nastavení můžete ponechat 0. Bude to fungovat na frekvenci 5 MHz. To je docela dost. Dále dáme příkaz ke čtení, poté zapíšeme určitou adresu, na kterou budeme číst. V souladu s tím se jedná o nejvýznamnější bity, nejméně významné a nejméně významné. Zapsáním jedničky do nejvýznamnějšího bajtu budeme pracovat s horní polovinou paměti. Poté vydáme příkaz. FE se rovná 0, tento příkaz provede požadavek na SPI zařízení a poté stejným způsobem, jak jsme psali, přečteme zpět přijatá data. A to je to, co vidíme. V souladu s tím je to balíček, který jsme připravili a odeslali, toto je balíček, který jsme obdrželi zpět, to znamená, že toto je určitý kus kódu, který jsme vytvořili. Pokud tedy máte někde použitou krizi v režimu řídícího systému, pak je druhá půlka ROM perfektní na zaznamenávání informací o aktuálním stavu tam, aby se tam zapisovaly logy obecně vše, co je potřeba. Jak ukázala praxe. To je více než dost. Obvod a desky KRIS jsou určeny pro embedded zařízení, tedy tam, kde nemáme komunikační rozhraní s klávesnicí, monitorem a podobně. Hledejte v rozhlasových časopisech plány na 24. rok. Takový článek by měl obsahovat podrobný popis, jak pracovat. A jak správně postavit své řídící systémy založené na tomto počítači, protože je to velmi dobrá alternativa například ke stejnému Raspberry. Funkčnost je přibližně stejná, pokud jde o rozhraní, ale mnohem jednodušší na pochopení, konfiguraci a ovládání. Zde je ve skutečnosti vše, co potřebujete vědět o práci s ROM. Ta věc je zajímavá, tak opravdu doufám, že někdo. Počítač KRIS CPM je tedy naprosto skutečný, jen malý. Přátelé, děkujeme. Až do nových videí. Titulky upravil Simon.